Takže čau, já jsem Vivi a dneska pro vás mám takový ranní video, protože jsem naposled točila video pro Niky, předtím jsem točila kosmetiku 1 a 2. A ještě předtím si pamatuju, že jsem točila moje narozeniny. A to mělo asi 13 shlédnutí a já jsem z toho byla úplně nadšená, protože to u mě není obvyklý takový kratoučký video, takže děkuju vám moc. Samozřejmě jsem ráda, děkuju za odběry, za sdílení, za lajky, ale za disliky. No, ale když už mi dáváte ten dislike, tak mi do komentářů napište důvod, já ho chci vědět. Jinak si nevšimněte, že jsem takhle rozcuchaná, no já jsem se už, jakoby, před chvilkou jsem stávala, jo, takže to neřešte. No, takže ukážu vám do videa Gustimila, protože jsem mu včera dala najíst a trochu i povyrost a už je tlustší. Takže vám ho takhle ukážu. Aby bylo vidět tady takhle. A už kouká. No, doufám, že bylo vidět, to zase nevím, jestli bylo vidět, ale... Takže... Tak, děkuju, můžete dát like, odběr, sdílet i dislike a už když u toho dislikeu jsme, tak mi napište do komentářů, proč. Tak já se s váma loučím a čau.